Oi, se já se viu další. O já, no, zase pojen Agraelus, Pepe Spies, Animate 2. No, první part už vyšel, teď jde na druhý part. No, tak to se podíváme. Vadě. Dívej. Tady se pochopil. 8. Paláči. Vypadni. Co to? OK. To je to pojedné animace. A budeš jíhoda. Dislajky, odběry. Kdy co nový, další šlobě je červený. Je to zlema, možná na to kliknout. Takže jo, uvidím se ještě raz, čus.